Tam svítí pumpa. No, jako já jsem dojel a už mě svítí pumpa, no. Už ti svítí pumpa. No, ale tak tam by mělo být ještě tak třeba, nevím, na 30 kilometrů, ne? Že máš nula. Nemáš nula? Jo, nebo kolik je nula? No, tam je nula, ale ty nemáš na to, ne? Máš to jako nastartovaný. Jako ty to, když to nastartuješ, tak se to... Já nevím, počkej. Já když s tím pohnu takhle. Jo, takhle. Vidíš, tak už to leze. A jo, tak to je vymakaný. Už to leze. On je tady totiž ten plovák. Já vím, ale... Už, a dívej, už máš čtvrtku. A už nesvítí, no. Už nemusíš v benzínce, to je rychlost teda. Ještě, kdyby to stane. To je vymakaný. No, a dobrý je to, dívej, mám čtvrtku. Aha. No, on je to hodně nahlý, no. Aha. A už jdeme zase k nule. A už to zase svítí. To je spotřeba. Mám ti to pak jako natočit, jo? Natočit mě to, že když se řadí. Když se ti rafička rozvibruje, no. Tak máš vyšší otáčky a máš řadit. Normálně na ní, to další stupeň, takže na další vejš, když máš trojku, tak zaradíš tu jako. Trojky na čtverku, když se ti rozvibruje ručička. A když ti vibruje ručička, tak to jdeš tu pilu, jako, že to jdeš v těch otáčkách vyšší. Aha, tak to je náhrada otáčkoměru. To je místo otáčkoměru. Já jsem si to všiml, krásně to funguje. A krásně to funguje. Vždycky, jak se začne vrnit, kopni tam vyšší kvalt. No tak to je vymakaný, tam co ještě například. Tak máme už 1000 kilometrů, už bychom mohli něco vědět, 1055. No, je to dobrý. Tak teďka je něco, faktek, no. Teďka něco natočíš, ne? Něco natočíš. Něco tam bude, nějaká jízda. To je jak na tým se jezdí fakt jak na nějakém superbajku. Chceš níž, no. Chceš jako to řezat. Jo, dobře. Takže ty se budeš na cestu, nějaká... Něco natočíš. Tak ty už jedeš. Toch? Jo. Protože nemáš tady kastlík. No. Tak musíš mít batoh. A mám batoh z Decathlonu. Ukáž, jak vypadáš? A jo, to by šlo. Já si to ještě můžu utáhnout. Jasně. Ten je dobrý. No, ten je dobrý. Jo, tak to. To je v pohodě. Takže na pěráka jedině s batohem. Hold, není tam žádná... žádný prostor úložný. Tady v těch kastlíkách, tam se nic dát nedá. Už jsem si vzal tady tu menší kameru. Tak tě tady můžu natočit. Tak. Takže jdeš na benzínku. Jo. Tak. Pustil jsi tu kameru? Jo. Tak dobře. No, myslím, že jo. Tak čau. Tady vidíte Jakubův odjezd a jede dneska do Třebíče. Vlastně za rodičema Káji, která tu motorku vlastní. A říkal, že by něco mohl natočit, tak teď se podíváme. Já jsem mu říkal, ukaži, jak tam ta ručička vibruje. A tak já nevím, jestli jsem to viděl teď, ale... Budete mít hodně času, dnes ten videoblog bude dlouhý. Jasně, skoro jeden z nejdelších, který jsem kdy vyrobil. A tak já jsem si říkal, že z té jízdy na tom péráku do toho Třebíče nebo tam někam do těch končin budu mít hodně záběrů a tak vám je tam nechám všechny. Všechno to, co se natočilo, tam bude vidět. Teď Jakub přišel natankovat, takže si užijeme, jak do toho hrcne nějaký ten benzín. Tankujeme do toho ten Max Motion, tady ten speciální, ten lepší.
aby to líp šlapalo. Je to tak? Podívejte se, vidíte to? Bere tu čerpací hadici a už to tam hrne pod tlakem. Já si tady tak trošku s tou kamerou hraji. A podívejte se. Ano, ještě na konci toho videa potom bude dotankovávat během tady tohoto dne, kdy to natočil všechno, tak se tady na konci videa vrátí a dotankuje zase zpátky, ale to bude úplně až na konci toho videa. Teď jsme na začátku. Teď jsme na začátku, takže má branou nádrž až povrch. A může vyrazit na cestu. Ještě tady mám i záběr toho čerpadláře, nebo on je to náš známý, my se známe dlouhou dobu. Tak se podíváme, jak půjde zaplatit. Tak to trošku posunu. Dobrý den. Na trojce? Na hotově. Ano. 240. To to dneska někde rozdávají? Ne. Ne? Případně. Jo, nosil vám semka velký. Jenom. Je. Je. Tam tak hodku, už nebudem vracet vůbec. Super, díky. Doklad nepotřebuju. To mě... platí manželka? To manželka už to teď platí, tak je to dobrý. Jo. Tak jo, mějte se, naschle. Tak jestli jsem to dobře slyšel, 240 korun za plnou nádrž, no tak to není zas tak moc, ale samozřejmě tam ještě něco bylo, jak jsme tam na začátku ukazovali, že když tu motorku narovnáme, tak ten ukazatel ukazuje jinak, než když je takhle sklopená. No ale už se těším na tu jízdu. A vy taky ne, tak jede z benzínky a protože tady ten záběr končil, tak já to posunu rovnou do místa, kde takhle zapíná kameru, teď je řídí jednou rukou. A uhání to, protože tady to bude zajímavé. A já to budu dneska trochu méně komentovat, protože hodinu a půl, no podívejte se, sotva zapnul kameru a teď jsem si to všimnul, ta ručička se tam fakt zachvěla před tím řazením. No jo, tak to je ono. Vidíte, takhle do zatáček musí zpomalovat. A teď se na ten budík budeme dívat, tak přidá. Tam zas nevidím teda, ale teď se zachvěla a zase řadí. Kuba mě to vysvětloval, že to tak je. No tak pozorujte, dívejte se, já se přihlásím za chvilku, kdy tam udělám zase jeden z těch střihů. Posunul trošku to video, protože přeci jenom ono to bude i tak přes hodinu a půl dlouhé a ta cesta byla zajímavá. Ale podívejte se, tady se mě totiž hrozně líbily ty nakláněčky, jo. Takhle jak to krásně, vidíte se na tom, těch zatáčkách.
jak to Kuba. Kuba je většího vzrůstu. Paradoxně by se dalo říct, že by mu ten berák nevyhovoval, ale vůbec mu to nevadí. A krásně to na něm takhle letí, tak to je přeci nádhera. Tak si to zase užívejte, dívejte se na tachometr, na cestu, která je tady krásně volná a žádný auta před sebou, jenom motorky zdraví v protisměru. Super, ne? Tady už je kousek před Velkou Bíteší a tady to zase stříhnu, to video, a do úseku, kde to bylo takové trošku zajímavé, a podívejte se, jedno auto stříhne druhý auto, třetí auto, Ružička se za chvíli řadit, je to skvělý, a zase si to užijte, já tam nechám co nejvíc z těch záběrů, co Kuba pořídil, protože tady je to taková nádhera v těch zatáčkách, jak to tady naklání a jak si to uhání. Můžete pozorovat, jak krásně řadí a jak to na tom peráku letí. A taky tam budou křižovatky a jak jsme kdysi si dělali tak trošku srandu z toho systému start stop. No, ono už toho perák už to tak nevypíná, už to tak hold není, no. A zvláště můžete pozorovat, kolik předjede třeba auta, kolik motorek. To je taky zajímavý po té cestě. A já se přihlásím na zpáteční cestu, jak tam bude střih na tu cestu zpět. Toto pořád jde ještě tam. A cesta to je dlouhá. No, tak dlouhá, 300 km tam a zpátky, to není nic moc, ale v tom videu těch záběrů bylo natočeno dost, jak jsem říkal, opravdu tak dlouhé video jsem ještě nedělal, dělám to na zkoušku, říkal jsem si, bude škoda to vystřihávat, když to Kubovi tak jde na tom peráku. Je to trošku jiný kafe než Kája, nebo když jedu já, tak já na tom zatím jsem měl jednou a mě teda vyhovuje
víc ta java, ten scramble, ten, co máme v garáži, ten na tom se mě jede líp, no ale když tohle to je tak motorka pro holky, jak se říká, no, ale Kupovi to taky jde, ne? Počkejte, tady nějaký auto dojel, to si ještě musíme zhlídnout. Tak pozorujte a dívejte se, ať to má co nejdelší sledovanost, nepřepínejte, udělejte si čas, ať si to zhlédnete celé.
cože, tady se plazí za tou motorkou. Už nějakou delší dobu koukám. Tak já myslím, že by měl trošku přidat a tu motorku nechat za zády, tak se podíváme. Tady je takový dobrý úsek, na kterým by to trošku šlo, ne? Ale on neujíbá. On nám jaksi brání v tom předjetí. Tak Kubo, blinker. A trošku to rozjeď, podřadit. Trošku rozechvět tu ručičku tachometru. A potom zařadit další rychlost. A já myslím, že to bude. Takže pořád se takhle nějak leče na té vozovce za tím strojem. Já nevím, co to je, já to nepoznám takhle z dálky. Ale myslím si, že už se chystá. Už jsem viděl, jak tam chytá ty rukojítka a podřazuje. Ale na to. Směru pozdrav. Tady bude za tím vrcholem, kde bude taková rovinka. Kde bude vidět i dopředu. Viděli jste to, ručička se zachvěla trochu. A už tam má další rychlost. A teď dokonce, podívejte se nohou. Udělal takový pozdrav, nebo co? Dobrý, posuneme to video na zpáteční cestu. Tady to bude zase taky zajímavý. Teďka vidíte, řidič jednou rukou zapíná kameru. A při té zpáteční cestě si to taky můžeme užít. Pojede tam na náměž na Toslavu. Tam se jezdí ty slavné závody do vrchu. Což uvidíte tady tu jízdu na tom péráku přímo v těch zatáčkách tam a do toho prudkého stoupání. A potom tam uvidíte celou cestu až do Blanska. No takže ještě času. Já bych řekl, že jsme teďka tak v půlce, to je. Ale už zase podívejte se. Krásně jezde. No tak to je jedno. Jak ty auta zůstávají vzadu. Jak si to užijte, tu jeho jízdu. Já to ani nemůžu komentovat, abych tomu neříkal nějaké.
tady už se blíží k domovu. Já tady dělám takové různé kouzla s tou kamerou, už mě to tady taky tak trošku po takové dlouhé době. Já nechci říkat leze na mozek, ale prostě jsem si teď dělal takové jako různé natáčení se dá. Tam měl odbočit doprava, ale on to zase vezme na tu benzínku a na té benzínce dotankuje zase plnou nádrž. A světe div se, ku podivu, úplně u stejného čerpadláře, jako když vyrážel na tu cestu. Takže si to zase celé užijem. Patrně tam dá ten stojánek, ten chceme ještě trošku poladit, s tím stojánkem si pohrajeme, aby tam měl aretaci. Ale to bude někdy příště v nějakém blogu o tom peráku. Já myslím, že dneska to bylo docela zajímavé, ne? Tak zase vezme ten super benzín Max Motion 100 oktanovej. Já myslím, že tomu peráku to svědčí a nějaká ta koruna, na to se nehledí, ne? Když si chcete užívat té jízdy. A zase doplná. A uvidíte ten čerpadlář. Si myslel, že Kuba ujel jenom 200 km. Ale on ujel od 100 km víc, ještě trošku očistit. Jo, tam nám kapl benzín. A ještě jedna taková zajímavost. Zatáhlo se, slunce přestalo svítit. A jestli tady na té kameře už je vidět, že tam dokonce nějaké kapky jsou. A Kuba bude mít co dělat, aby to stihnul zpátky a nezmoknul. Takže tady to máme. Úplně stejné okýnko. Krásné 200 kiláčků, co? Tak nějak. Já mám zase velký. 546. Ty malý jste projeli do cesta. Ty malý už nemám zase, no. Pade. 6. No, to je obídek někde. Kafíčko někde. 4, jo? Super. Tak jo, díky moc. Ještě nepotřebuji, naschle. No, takže natankováno má. A teď honem zpátky do garáže, protože uvidíte to sami, začíná pršet. A už se taky blíží 90. minuta tohoto videa. A kdo jste to dokázali sledovat celé, můžete to tam napsat, já bych rád věděl, jestli má takové dlouhé video šanci. A mně se to líbilo, mně bylo líto nějaké ty záběry stříhat pryč. Takže jsem to tam nechal všechno, co se natočilo, jenom jsem vystřelil nějaké drobnosti. Kuba to teďka honem spěchá domů. Vidíte, že už dokonce blinkr, jak tam bliká, je krásně vidět. To znamená, že se začíná zatahovat obloha a začíná pršet. A přece ten perák nenecháme zmoknout. Takže poslední zatáčka doleva a bude doma. A už je vidět další kapky na té kameře. To mi to připomíná jak ve Formule 1, jak tam vždycky honem jdou přes pneumatiky, když začalo pršet. A tak tady ne, tady to musíme schovat do garáže. Takže couvnout. A na tom budíku už je to vidět, ty kapky. Otevřít garáž. Honem.
zkusíte, jak to říká honem honem, otevřít garáž? Nachystat tam trošku místo, já myslím, že tam má perák místo, tady jo, je to vidět, je tam místa dost. A vidíte, jak začalo pršet. Ale stihnul to. Jenom trošku očistit hlavní budík. Podívat se na tachometr, kolik ujel. A to by dneska asi bylo všechno. Měli jsme krásnou jízdu. Tak. Rozsvítit. A vidíte, jak ten budík, jak jsou na něm ty kapky, ale svítí pořád krásně. Trošku to očistil. No a jestli to dobře počítám, tak 301 km ujel. No, tak nádhera. Tak se mějte a teď Kuba ještě očistí i kameru. A loučíme se. A zase někdy příště něco natočíme. Tak se mějte.